Žádný násilí nebylo. Tam jsem dostal ještě pár rán puškem a ty jsem řekl, že to nepodepíšu. Držela jsem maminku, prostě jsem nechtěla vůbec věřit, že je mrtvá. Už jsme neměli střílet, tak jsme nestříleli. Já jsem koukala na ty krásné vlaky a už se nikdy nevrátím zpátky. Můj otec se oženil do Holic, kde matka měla, dělala po rodičích obchod, knihy, papír, školní potřeby. Já jsem se narodila v Praze jako jediné dítě rodičů, ale jenom narodila, že vyrůstala jsem v Holicích. Otec byl vlastně režisér, herec ve Weimaru a Věně vystudoval. Po první světové válce už nemohl hrát. A měla jsem moc šťastné dětství, krásné dětství, až do 15. března 1939. Ne, já jsem vůbec nevěděla, myslím, dokud Němci přišli, že jsem židovka, protože skoro tam žádné nebyly, nebo já jsem nikoho neznala. Já vím jenom, že jsem možná v 10 nebo v 11 letech chtěla strašně vidět ten film, který přišel do Holic, Sněhurka, 7 trpaslíků, a to už se do kina nesmělo a já jsem nemohla na to, nechtěla, chtěla jsem to vidět prostě. A šla jsem do kina, koupila jsem si lístek a ještě jsem nestačila vyjít do sálu, tak přiběhl pan pokladník, celý rozčílený a omlouval se mě 10letý holčičce a vrátil mi peníze, protože někdo mě udal, že jak si tam nemám co dělat. Když nás vyhodili ze školy, tak můj otec založil takovou zakázanou školu, bych řekla třídu. Můj táta nás učil malovat, se mnou neměl velký úspěch. To nebyli učitelé, to byly dvě děvčata, které po maturitě, potom nějaká paní nám dávala, paní Goldbachová nás učila ruční práce. U nás na dvorku jsme cvičili, hráli si. Na konci roku nám otec každému děcku, které tam bylo, udělal vlastnoručně vysvědčení, nakreslil, které se opravdu nedalo skoro rozeznat od toho pravého. A navíc jsme dostali každý malý album fotografií z toho vyučování. Ale ta zima byla hrozná, byla tma, brzo ráno a já jsem se klepala, určitě ne zimou, protože jsme byli nabaleni, ale ten odchod z domu taky pro 12letou holku nebyl lehký. Museli jsme opustit, nechat všechno tak, jak to bylo a odejít. Věděli jsme kam, ale nikdo nevěděl, co nás tam čeká. Hromady sněhu venku, strašná zima. Bylo to na svatého Mikuláše. Já jsem viděla v oknech ještě ty punčochy plné dobroty. A jelo se směrem Terezín. Já myslím, že jsem to těžko chápala, kde jsem vlastně. Když byl táta v transportě, to bylo, myslím, 1. října 44. To loučení bylo těžké. Vždycky znova jsem se obrátila, utíkala, ještě jednou obejmutí, ještě jednou se rozloučit, to bylo hrozně těžké. Jako by jsme už nějak cítili, že je to poslední. Pár dnů potom, myslím 4. října, už jsme byli my v transportě. S maminkou jsme se potkali před vagónama. No a to by začala zase cesta. Ty cesty byly to strašné. Když vlak projel tou bránou, já myslím, že to byl začátek toho trauma osvědčinského. Já jsem myslela, že zaplať pámu, jsme venku, můžeme se nadýchat čerstvého vzduchu z toho zavřeného vagónu, ale ten vzduch nebyl čerstvý, ten byl špatný, nasládlý, divný. Byli jsme všichni žízniví, ale šlo se
tam, kde stál na doktor Mengele. A když jsem se už přiblížila, tak jsem viděla, že jedna paní jde doprava, druhá jde doleva. A jak jsem si to rychle vyměnila, protože jsem si myslela, když maminka půjde na jednu stranu, ta paní na druhou, a já takhle zůstanu s maminkou. To byla taková naivní. Ale samozřejmě, že se to nestalo. A takže nebyl ani čas se rozloučit. Maminka musela na jednu stranu, na tu nesprávnou. A já, která jsem... A ještě mi někdo šeptal do ucha, když se tě budou ptát, řekni, že je ti 16. Jsem si myslela, já jsem 14-letá holka, po spále, po zápalu plic. Na 16 jsem samozřejmě nevypadala, ale já myslím, že on se nějak ani na mě nepodíval, protože kdyby se na mě podíval, tak by mě tam určitě neposlal na práci. Takže jsem zase jednou měla štěstí, ačkoliv jsem si to dlouho vyčítala. Že jsem nezůstala s maminkou. A navíc se moc nepamatuju. Moje paměť vůbec není moc dobrá. Já mám spoustu blackoutu. Z Terezína ještě, ale potom dál. Asi to, co jsem moc chtěla zapomenout, se mi povedlo snad. Když jsme vyšli z těch vagónů ven, byla tam nějaká studně po cestě, chtěli jsme se napít a Rakušeni po nás házeli kamenama. To byla doba, kdy jsem byla, si uvědomila, že když to teďka neskončí, tak já jsem nikdy nepočítala s tím, že to nepřežiju. To nebyla moje myšlenka. Ale tam jo, tam jsem chápala, to byl takový stoupání do toho lágru. Já jsem si nedovedla představit, že moji rodiče tohle přežili, ale vždycky zůstane nějaká naděje, že jo. Samozřejmě, že jedu tam, kde jsem byla kdysi doma. V Praze jsem přesedla na vlak, našla jsem si tam kupé s rozbitým oknem, aby tam nedělala ostudu, jak jsem vypadala. A v Holicích jsem vyšla z vlaku a nic, jako by nebyla válka, jako nic se nezměnilo. Nikoho jsem nepotkala, nikoho jsem neznala, nikdo neznal mě. Šla jsem k našemu domku s tlukoucím srdcem. Ta mladá paní, která mě otevřela, byla dost udivená, co vidí. A když jsem jí vysvětlila, kdo já jsem, tak mě pozvala dál, mohla jsem se tam dokonce i okoupat. Potom jsem poprosila, aby zavolali jednu paní, která byla moc dobrá kamarádka maminčina, já jsem ji od malička říkala teto. Tak ona přišla, ona mě vzala k sobě a tam jsem vlastně zůstala asi tak 2 měsíce, protože začátkem školního roku jsem jela potom do Prahy. Já vzpomínám na Čechy jako na můj domov, ale Izrael, já jsem tam šla vlastně hlavně z toho důvodu, že jsem věřila, že tohle to se může stát znova, ta Shoah. A nemusí to být vždycky Německo. A já jsem chtěla žít na místě, kde si budu jistá, což se o Izraeli vůbec nedá říct.